Já než se hned si předlítnou, tak bych to trošku uved úvodem. Ten synchronní drama, stejně jako každé drama, mývá pointu, zápletku, rozuzlení, vyústění, ale zřídka kdy to v tom ten divák najde. Takže tohle je takový test, jestli tentokrát se to povede, jestli vy pochopíte, co jsme co tím chtěl vlastně říci. A teď už teda jde o kriminalistický případ, který začíná v malém, poklidném, obyvatelovém městečku. A konkrétně v malém městečku, který se jmenuje Kalland, kde se prodávají kravské výrobky. Víš, cokoliv, co má něco společného s kávou. Mléko, hovězí, věci, co jsou velký jako kráva, prostě určitě. A my už vidíme připraveného zákazníka, takže ještě jsem doplnil důležitou věc. My jsme přemýšleli, že ta scénka je dost dlouhá a aby divák neusnul, tak jsme se rozhodli zapojit diváka do představení. Když vy budete ti, kdo budou ovlivňovat, co se v té scénce stane, což je dost důležitý, kdy nám to neřek. Takže čas od času se scénka zastaví a bude vám možná jednoduchá otázka, vy si odhlasujete, co se stane dál. Díky tomu to taky dopadne, takže když to dopadne špatně, tak za to budete moc vy. A to už nás stačí, takže dobrý den, tak kolik to bude dělat? Je to 10-3 korun, prosím. 200. No, kaule, že? Slyšela jsem dobře, 200. Jo, 203. To bude myslit. To má. Tak to máte, no. A korunka by nebyla na to? Vážení diváci, korunka by byla? Nebo by korunka nebyla? Teď si musím přihlásit ti, kteří chtějí, aby korunka byla. Ti, kteří chtějí, aby korunka nebyla, dneska většina výborně, děkuji, prosím. No, tak to by teda nebyla. Děkuji. Jedno z toho, dvě z toho, stop. Prosím, má zákazník ví? Vpravo? Nebo vlevo? Přihlásit si ti, kteří chtějí, aby zákazník vyšel vpravo, což je tam. Ti, kteří chtějí, by šel vlevo. Zákazník vychází vlevo, prosím. Je tam kudrák anděl? Aha, nemáte čas, tak jo, děkuji. Naschledanou. Prosím, tady kriminálka čet. Dobrý, vyšla vchodem. Vyšla vchodem? No tak jsme hned tu a hnedka jedem. Jo. Stop. Má inspektor přijít? Levými dveřmi nebo pravými dveřmi? Přihlásí si ti, kteří chtějí, aby inspektor přišel zleva. Přihlásí si ti, kteří chtějí, aby inspektor přišel zprava. Inspektor přichází zleva. Dobrý den, tak co se tady stalo? No, vyšla v kodem, ještě mi ukázala něco a tady je to všechno. No, to je tam na kazetě. Super. Tak jo, teď bychom potřebovali rozšířit náš pátrací tým. Nějaký dobrovolníci, nějaký malí detektivové. Tak pojďte kluci, vy tady sedíte vepředu, tak tady máme kazetu se záznamem, co se přesně stalo. Tady máme počítač, jdeme se podívat, co se tam stalo. Jdeme do počítače. Teď říkáme údaje, pustíme si záznam, teď si dívejte. Počítač. Stop! Teď si dívejte, přesně, zapisujte si. No před tady to máme vybraný, kolik to dělá? 203 korun. 203 korun, no. To bude hustý. No, 203 korun, je to tady hrozně drahý. Korunka by nebyla? Ne, nebyla by. 100, 200, 500. Děkuju, děkuju. Děkuju. Jak jste zpomalí, ne? No. To si musíme hlášit, podívejte.
Teď se dáme do počítače. Prosím tě, natíkej mi tady něco. Natíkej mi tady. Hele. 100% lidí takhle obyvatelstva. A 3% ze 100 chází levou nohou. To znamená, že máme 3 možný pachatele. Jo? Hele, tak si to všechno. Takže jdem do růžový 15, což je první pachatel, jo? Tak se podívat, co tam stalo. Stop. Vážení diváci, bude podezřelý vzhůr, nebude spát. Kdo je pro to, aby byl vzhůr? Kdo je pro to, aby si byl? Pachatel spí. Kriminálka, čert, otevřete! Dobrý den. Máme tady takový jogurt. Počkej, chápte? Já mám na krát alergii. A na mrenko. Pozor se, radši. Takže jste nebyla v Kaulandu? Co bych tam asi dělala? Takže to tam fakt nebyla? Nebyla. No tak já nevím, že to mohl, byste si prosím vás lehnout. Jo, ale. Takže byla tam nebyla. Takže všichni jsme měli 3 pachatele. Jde nám říká, kolik pachatele. Jo, přesně, dva. A to nebyla. Tak můžeme to nás, takže jdem. Kriminálka, čert, otevřete! Stop. Otevře podezření? Kde je pro to, aby podezření otevřel? Kde je pro to, aby neotevřel? Se neznáte. Pachatel neotevřel. Kriminálka, čert! No, nechci otevřít, budeme to muset vyrazit, ovšem, co se dá dělat. Trénovali jsme to, máme na to výcvik, tak to dáme. Hele, připravte se nohu, pravou, pojďte. A pořádný kopek, čeknou jsi, jo? 3, 2, 1, teď! Dobrý den! Byla jste včera v Kaulandu? Ano, ale byla, proč? Byla jste výborný, hele, poši, vemte ji, bereme ji sebou. Ale bereme ji na stanici, to nám všechno vysvětlí. Takže tady čapni za ruku. Tak se posaďte. Všeho vám děkuji za spolupráci. Jste na to svou, že jsme tady. A až budete odcházet, tak zavřete výhody. Teď nám neutěče. Jo? Thank you.
Na shledanou diváci.